Dobrý den, já jsem Tomáš Krásenský. A tohle je chytrá zásuvka Voltcraft. Mít či nemít? Tahle zásuvka určitě není chytřejší než já, ale umí věci, které já nedokážu. Naše ženy si určitě myslí, že to je hračka, ale my chlapi víme, že je to strašně užitečná věc a že ji nutně musíme mít. Jak je dnes zvykem, i tohle zařízení je multifunkční, takzvané 3 v 1. A jak se píše v návodu, je to měřič spotřeby energie, bezdrátově zapínatelná zásuvka a timer, neboli časovač. Zásuvku Voltcraft můžete ovládat na dálku pomocí mobilního zařízení s operačním systémem Android nebo iOS a s podporou Bluetooth 4. A právě prostřednictvím toho protokolu se zásuvkou můžete spojit, získávat z ní data a ovládat ji na dálku. Aby tahle zásuvka fungovala na 100%, potřebujete k ní ještě aplikaci, pak všechno funguje tak, jak má, můžete ji perfektně ovládat, můžete z ní získávat údaje, jaké potřebujete, má svou vnitřní paměť, kde schraňuje data po dobu až 3 měsíců, tedy 90 dnů. Ovládat zásuvku ze svého chytrého telefonu a nebo tabletu vůbec není špatná věc. A samozřejmě mě napadá 1000 dalších možností, jak tuhle funkci využít. Veškeré údaje ze zásuvky můžete sledovat na svém chytrém zařízení, ať už je to telefon nebo tablet s operačním systémem Android nebo iOS. Samozřejmě dokáže monitorovat elektrickou síť, to znamená, jaká je v ní frekvence a jaký je okamžitý napětí. Ale současně dokáže sledovat také zařízení, které do ní připojíte. Pak vám ukáže okamžitou spotřebu ve wattech, dokáže ukládat data a vy si můžete vyvolat za poslední 4 hodiny naprosto podrobný graf, anebo za posledních 90 dnů můžete vygenerovat tabulku, ve které máte každou hodinu přesně spotřebu, kterou v té dané hodině spotřebič měl. Další věc, kterou dokáže, je zadat cenu kWh, sice jenom v eurech anebo v dolarech, ale ten přepočet není vůbec těžký. A dokáže vám díky tomu nejenom ukázat, kolik jste spotřebovali za určité období, ale také predikovat, kolik zaplatíte za období následujícího týdne, měsíce anebo dokonce i roku. Všechno tady máte hezky přehledně. Můžete zjišťovat okamžité hodnoty, ale podívat se také do historie a samozřejmě můžete také programovat zásuvku. Proto je tady několik módů. Jedním z nich je třeba Schedule Timer, časovač, kdy si můžete naplánovat, kdy se má zařízení zapnout a kdy vypnout a kdy se má tahle funkce opakovat, to znamená který den v týdnu. Pak je tady funkce Countdown Timer. Nastavíte si čas, za jak dlouho se má spotřebič vypnout. Další zajímavou funkcí je ochrana proti přetížení, Overload Protection. Nefunguje to jako klasická pojistka, pouze si můžete zvolit, zda vám dá zásuvka zvukovou výstrahu, že došlo k překročení povolené watáže, anebo jestli se má zásuvka sama vypnout. Pro ty největší šetřilky je tady taky zajímavá funkce, jmenuje se Low Power Standby a funguje tak, že když vám nějaký spotřebič vypne do pohotovostního režimu, zásuvka to zaznamená a když budete chtít, můžete ho vypnout úplně, aby vám to nežralo nic ani v pohotovostním režimu. No úplně dole je mazání všech historických dat, je to označeno červeně, abyste náhodou omylem nezmáčkli tohle tlačítko a nevymazali se veškeré údaje, které jsou v paměti zásuvky. Voltcraft je privátní značka Conradu a vyrábí pod ní svoje vlastní věci, které jsou většinou na trhu docela výjimečný. A to je případ i téhle zásuvky. Když jste k zásuvce připojeni se svým mobilním zařízením, můžete sledovat veškeré hodnoty online, můžete ji programovat a tak dál. Ale zásuvka funguje i když připojeni nejste. A sice tak, jak jste ji naposledy naprogramovali. A nebo ji můžete ovládat také manuálně, ovšem pouze tlačítkem vypnout a zapnout. Já se jmenuji Tomáš Krásenský a tentokrát jsem měl tu čest s chytrou zásuvkou Voltcraft, která vám dovolí mít své domácí elektrické spotřebiče pod kontrolou, odhalit ty největší žrouty a naplánovat si přesně tak, jak potřebujete, zapínání a vypínání svých spotřebičů. A příště se těším u nějaké další vychytávky od Conrada.